Zajímalo vás někdy, jak by vypadal Minecraft s reálnou fyzikou? Na to se dneska půjdeme podívat. Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Dneska, jak už jste si mohli všimnout, to bude Minecraft s reálnou fyzikou. Rozhodně tady to video sledujte až do konce, zanechte tady svůj palec nahoru, pokud byste chtěli další podobný videa, kde vám ukážu nějaký speciální, nemodovaný věci v Minecraftu. Určitě tady zanechte odběr a zvoneček, protože YouTube dělá to, že vždycky odebere odběr člověku, který na moje videa nekouká úplně aktivně, ale vím, že ten odběr chcete mít. Takže ho okamžitě dejte, protože když ho dáte, tak budete mít. Tak skončí všechna tady ta pandemie, jo? Je to tím, že tady nemáte odběr na tady tom kanále. Jinak v popise videa úplně nahoře máte odkaz na tady ten úžasný merch, jsou tam tady ty mikiny, batohy a tak dále a tak dále. Je poslední šance si koupit starý aktuální merch, který tam je, protože brzo bude novej a tady ten už se vyrábět nebude. Respektive všechen, který tam teď je, už nebude k dispozici. Takže jestli máš zájem, teď je ta nejlepší chvíle. No a my se, dámy a pánové, kluci a holky, do toho jdeme vrhnout. Říkáte si Minecraft s reálnou fyzikou. Jak to asi tak může vypadat? Víte co, hele, budeme se chovat jako že jsme normálně, ne nějakým obyčejným Minecraft světě. Prostě jsme si vytvořili svět a jdeme hrát Minecraft. Kámo, ten autojump, to je nejhorší věc! Vidíme strom, vykopeme strom, co se asi tak může stát, je to prostě Minecraft, vykopeme tady ten strom a bude tady ještě zbytek toho stromu stát. Jenže tohle je Minecraft s reálnou fyzikou. Takže pozorně sledujte, protože tohle se vám v normálním Minecraftu nestane. No a tohle, co jste teďkon mohli vidět, je jenom malinký ždíbec toho, co obsahuje celý tady ten Minecraft s reálnou fyzikou. OK, já si rovnou vycraftím normálně nějaký crafting... Počkej, co? Jo, aha, dobře, dámy a pánové, teď se mi stal úplně ten největší fail, jo? Budeme dělat, že se to nestalo. Tak, dáme si sem crafting table, dáme si sem tyčky. Zase jsem chtěl vykraftit krumpáč úplně špatně. Vykraftíme si krumpáčisko, vykraftíme si dřevěný krumpáč a ukážeme, jak bude vypadat. Například těžení kamene. Tak se podíváme, jak to vypadá, když se bude těžit uhlí. Dámy a pánové, absolutně úžasný. Tohle mě strašně baví, ale víte, co je nejlepší? Ještě jste neviděli, jak to vypadá. Co tady mi kecáš, lamo, do videa? Chápeš, že mě přerušuješ? Mohla bys aspoň zpropagovat můj Instagram. Dejte Porty, follow na Instagram, zavidáč, Porty Kong, děkujem. Přesně tak, to řekla ta lama, ne já. Dokážete si představit, jak to bude vypadat, když vybouchne nějaká absolutně obrovská hromada TNTček, třeba u tady té skály. Doteď, co mělo nějakou reálnou fyziku v Minecraftu, bylo to, jak se chová vaše postava ve vodě a například písek nebo štěrk, který spadne, když ho rozkopete. Ale prostě tohle je absolutně úžasný. Já teďko nebudu moc hrát Minecraft jinak, než tady s tím modem. To prostě nejde jinak. OK, tohle si myslím, že by pro začátek stačilo. Co ale budeme v Minecraftu dělat dál? Já jsem Minecraft dlouho nehrál, ale klasika, nejlepší je si prostě postavit domeček, nakopat si nějaký základní suroviny a poprat se s pár zombíkama a nahrabat si nějaký to jídlo. A na to, dámy a pánové, potřebujeme meč a nejlíp kamenej, takže já ještě budu vykopat nějaký kámen. Nicméně si ale udělám lopatku ze dřeva, aby jsem tady se mohl prokopat dolů a koukejte, jak se chová hlína. Bude se chovat jako každý jiný blok tady v té hře, ale to i tak chcete vidět. A já taky, protože to jsem ještě neviděl. Ježíš, kámo, to je strašně top! To je úplně super! To je úplně úžasný. Mě by zajímalo, jak by ten Minecraft svět vypadal potom, kdyby tady ty kousky, které tady potom zbydou, nemizely. Protože kdyby nemizely, tak tady, podle mě, se to seká a jede ti to na 5 FPS, i když máš počítač za 1 000 000 korun. Jakoby, když se snažíte prokopat někam dolů, tak ta reálná fyzika v tom Minecraftu je docela voprus, protože přesto nevidíte dál, ale tak co, jako pro tu krásu to musíte přetrpět, dámy a pánové, protože co, krása, krása bolí. Dobře, máme první kámen, dámy a pánové, dostal jsem achievement, do komentářů napište, že jsem nejlepší Minecrafták tady na celý planetě, když to není realita, já to vím. Pecka, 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 jdeme si vykraftit kamenný krumpáč, dámy a pánové, rovnou si potom vykraftíme i kamennou sekerku, kamenej meč a kamennou lopatku. I když ta lopata není úplně potřeba, ono stačí, že já jsem taková lopata. Pozor, všimněte si tohodle, vy když něco vykopete tady dole, tak i to nad tím se normálně rozpadne. To je úžasný, kámo. OK, já si teda udělám meč a ukážu vám, jak to vypadá, když zabijete nějaký monstrum, nebo teď tady asi žádný monstrum nebude, spíš když zabijem nějaký zvíře na potravu. Já si ten crafting table vemu sebou, ten se tady taky koukám rozpad na kousky. A jdeme zabít první oběť tohoto videa, dámy a pánové. Bude to tohle prase? Ne, víte, kdo to bude? Bude to ta lama.
bude to ta lama, která mi tady skočila a kecela mi do videa. Lamo, pojď, ale dělám to pro vás, dámy a pánové. Lamo, je mi líto, my jsme si ti sice moc oblíbili, ale budu tě muset zabít. Dámy a pánové, dejte like, abyste poctili památku tady této lamy, která Porty mu kecá do videí. Hele, dobrý, žádnou památku, dejte like jenom pro mě. Zabiju tě, kámo, je mi líto, ale zemřeš. Ty na mě flušeš? Kámo, no tak to tě zabiju bez lítosti. Lol. Ještě jak je tam ta krev, nebo to maso, nebo co to je? Já si myslel, že to budou jenom bílý kousky, že to nebude úplně tak doladěný, ale wow, vypadá to dobře. To furt není jediná věc, kterou tady na tom Minecraftu můžete vyzkoušet. Podíváme se, jak se chová například blok, když ho vykopeš pod vodou. To mě strašně zajímá. Bude se to nějak chovat jinak? Ne, nechová, nebo jo, chová? Jo, ta voda nadnáší. Počkej, já vykopu kámen. A kámen logicky jakoby by se neměl nadnášet ve vodě. To je úplně normální, ale když vemu dřevo a vykopu dřevo pod vodou, bude ta voda nadnášet to dřevo. Já se podívám někam jinam. Já asi vlezu tady někde k nějaký řece. Vzhledem k tomu, že tam byl proud vody, takže by to možná úplně nenadnášelo, ale tady by to nadnášet mohlo. Začíná být noc. Takže se podíváme, jak to vypadá, když tady budeme zabíjet monstra. Tak, já bych sem dal to dřevo a podíval se, jak to bude vypadat, když to vykopeme. Prosím. Kámo, nice. Kámo, nice, tak to je top. Tohle to extrémně cením, že to dřevo vyplave nahoru. To je strašně super. Já kouknu, jak to vypadá, když vytěžíte kámen. Já si myslím, že když vytěžíte cobblestone pod vodou, takže pod tou vodou jakoby nebude, že nebude. Aha, dobře. Očividně v Minecraftu je možný všechno i s reálnou fyzikou, protože voda nadnáší kámen, což je absolutní kravina, ale tak jsme v Minecraftu a já si myslím, že tady ten mod je i přes tady tu malinkou vadu dost geniální a úžasný. Oh no! Kámo, máme tady creepera a uvidíme, co to udělá. Dobře, já nejdřív tady zabiju toho zombíka. Vybouchni někde tady. Pojď a vybouchni. Dělej. Oh, kámo, tak tohle to je extrémní. Nedokážu si představit hrát Minecraft bez tady toho módu. Nedokážu v aktuální chvíli. Nicméně tohle to není jediný mod, který do Minecraftu přidává tady ty reální, jakoby reální chování. Je tady například mod, který udělá to, že když hodíte na zem, například já když tady hodím cobblestone, takže spadne na zem normálně kostka a bude se fyzicky pohybovat a prostě padat, odrážet se od podlahy, od zdi a takhle. Tady ale ten mod nemám, protože... Zajímalo by mě, jak se bude chovat slime, když umře, jako slime je přece jenom sliz, takže ten by mohl trošičku jinak zemřít. Dobře, zemřel úplně stejně, ale jsou tady ještě tady ty malinký, ty taky musíme zabít, dámy a pánové. Já jsem úplně zapomněl, co tady v tom Minecraftu je všechno možného. OK, máme tady lávu. Jak se bude chovat rozpadnutý předmět v lávě, nebo respektive rozpadnutý blok? Hele, já tady zkusím vykopat ten kámen. OK, jak to tady spadlo celý, dobře, tak to je strašně top, kámo. Ale tohle to se mi extrémně líbilo, dámy a pánové, jak tady spadla úplně celý ten převis, který tady byl. Jsem magor, takže to jdem vykopat, co se stane. To bylo v pohodě, tohle by vás úplně nezabilo, je to sice asi trošičku nepříjemnost, když budete chtít stavit barák a potom vám celý se zesype na hlavu vzhledem k tomu, že budete chtít zničit jenom jeden blbej blok. Od kdy má skeleton krev? Vždyť je to jenom kostra. OK, dobře, nebudeme tady zajíždět úplně do detailu, jo? Ten mod je prostě geniální. OK, vykopeme tady nějaký železo. To je úplně super, mě to strašně baví na to koukat. To je úplně satisfying, jak se to ničí prostě takhle. Dobře, tady vykopeme tady iron. Schválně, co se stane? Jo, rozpadlo se to tady skoro úplně celý, ale má to něco do sebe. Představte si, namodovat mod všema různýma věcma, který ten Minecraft prostě přiblíží realitě. Například tady ten mod, který vám přidá reálnou fyziku, nebo třeba nějaký shadery, který vám udělají reální stíny, lepší grafiku, nebo jak už jsem říkal o tom modu, který udělá reálný pohyb toho, že prostě spadne na zem nějaká věc nebo předmět. Kdybych teďkon vyhodil tady ten meč, tak by prostě spadnul na zem a prostě by ležel na zemi. Ale kdybych měl například plný inventář a nešlo mi to sebrat, tak bych prostě do něj kopal po zemi a bylo by to geniální absolutně. Dobře, já si myslím, že je nejvyšší čas vyzkoušet jednu věc. Než se vrhneme na hřeb tohoto videa, což bude odpálení celého světa nebo nějaký hory TNTčkem, tak se pokusíme vyzkoušet, jak by to vypadalo, kdybychom tady ten mod opravdu měli ve svém survival světě a chtěli se prokopat třeba odsaď někam ven. Ono mě to ani nezabije, ono mi to nic neubere. A jako to je fajn, hele, když mi to nic neubere, tak to naopak je zase jakoby ulehčení, než že by nám to mělo znepříjemnit tu situaci. Nice, dámy a pánové, ale až budeme stavit barák, tak to nebude podle mě úplně OK. A vzhledem k mý výbušný povaze, protože jsem cholerik, dokážu se rychle rozesmát, rychle naštvat, tak to bude hodně zajímavý. OK, mám dvě vlny, potřebuju, dámy a pánové, tři vlny. A nikde tady není ovce. Creepere, vybouchni, ukaž nám, co umíš tady v tom módu. Kámo, nice, to je strašně top, to se mi strašně líbí. A další creeper.
Ne, kravička, zemřela krava, mě to je vlastně jedno. A já se pokusím zničit tady ten barák, schválně, prostě jestli když budu chtít vyměnit jeden blok, jestli ten blok bude vyměnit, anebo celá budova spadne na zem. OK, jdeme to vyzkoušet, já si zpátky dám survival, výborně, let's go, a jdeme se na to vrhnout, dámy a pánové. O, tady máme postel, víte co, já se prvně vyspím, já jsem si ani nemusel craftit, ani jsem nemusel zabíjet ty ovečky, ale tak hold v Minecraftu tady to, prostě musíte obětovat ty zvířátka. Dobře, dejme tomu, že si řeknu, a nelíbí se mi tady ten blok, chtěl bych ho vyměnit, co se stane, když ten blok zničím? OK, spadne nám na hlavu celá střecha. Wow, úžasný. Takže až budete chtít v Minecraftu použít tady ten mod a budete si chtít trošičku vylepšit barák, tak to asi nebude úplně příjemná záležitost, pokud ho teda nebudete chtít zničit úplně celý. OK, rozpadnou se, ale nemá to vliv na celý barák. OK, hele, já tady zničím tady ty hlavní body tady toho baráku, aby se celý rozpad. Oh no, já bych se velice zlobil, ale víte, co je na tom nejhorší? Vy, když tady to uděláte, když prostě rozbijete celý tady ten barák, tak vám třeba nevypadají úplně všechny věci, pokud se nemýlím. Nebo vypadají? OK, vypadá to, že nedostanete asi. Takže tohle to není asi úplně nejlepší. Nicméně, máme tady villagera, já ještě zabiju villagera jako takovou první oběť tohoto videa. Čau, čau. Ale je mi líto, budeš muset zemřít. Bum, dámy a pánové, villager je mrtvý, jsem vrah. Dámy a pánové, Porty je Minecraftový vrah. Oh no, dámy a pánové, tady ten převis mě úplně extrémně láká na to udělat jednu věc. Je mi líto, vesničané, budeš muset odsaď asi odejít, pokud nechceš zemřít. Ale teďko on to celý spadne. OK, OK. OK, celý to nespadlo, ale myslím si, že tomu moc chybět nebude. Pojď, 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 já tě jdu dodělat. OK, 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 kámo. Já jsem mu zničil farbičku. Hele, já jsem ti říkal, kamaráde, že máš odejít, měl jsem je zastavit, nebo tam možná stál kvůli tomu, abych to neudělal, abych mu nezničil farmu. To je taky možný. Dám si kreativ a vezmu si věci, které si myslím, že stojí za to, aby jsme je vyzkoušeli. Samozřejmě si vezmu TNTčko, ty budem hodně využívat. A já si myslím, že to je asi všechno, že asi nic jiného úplně nepotřebujeme. Co se stane, když zapálíme jeden barák? Já bych zapálil nějaký barák, který je tady stranou. Já bych zkusil asi zapálit tady ten baráček. A zajímá mě, jak bude vypadat ničení těch bloků, jestli se rozpadnou nebo něco, anebo prostě jenom schořej a zmizej, protože tyhle ty bloky vlastně jakoby nespadnou. Oni se jenom prostě rozbijou a zmizej. Jo, oni de facto přijdete, OK, vypadá to, že tady barák asi úplně nebude mít vliv, když hoří. OK, dobře, tak já ten barák uhasím, dobře, takhle jsem ho uhasit nechtěl, kámo, já ten barák celý zničil. Dobře, dobře, kámo, je mi líto, omlouvám se ti, ale to, co se stane teďkon s tvojí vesnicí, ti bude trápit o dost víc. Jdeme sem dát TNTčka, dámy a pánové, vyzkoušel bych nejdřív takový menší kalibr, položil bych TNTčko doprostřed tady toho baráku. 3, 2, 1. Teď, jdeme na to, dámy a pánové, jdeme se na to podívat z dálky. OK. Hele, střecha nad hlavou zůstala. Přece to je nejdůležitější, mít střechu nad hlavou. OK, hele, nadělalo to jako docela paseku, co si budeme, ale my těch TNTček, které dáme víc do celé tady té vesnice, uvidíme z dálky, jak to bude vypadat, ale co bude nejlepší je, až odpálíme nějakou skálu. Takže rozhodně tady to video sledujte až do konce, pokud vás to zajímá. Protože o hodně přijdete, OK, dáme sem nějaký TNTčka, doufám, že všechny nějakým způsobem vybuchnou. Dobrý, hele, let's go, jdeme to zapálit. 3, 2. Kočička! Ne, kočičku zabít nemůžu. Odejdi, dámy a pánové. Jdeme to zkusit. 3, 2, 1. Teď, dámy a pánové, budeme svědkem úmrtí mladé kočičky. OK. OK. Nice, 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 nice. Kamo. 3 FPSka, 1 FPSko z toho mám. Ale nadělalo to pořádnou paseku. Jakoby stoprocentně, kdybychom tady ty TNTčka dali a nepoužili tady ten mod, který právě udělá tu reálnou fyziku, tak se nezničí tolik bloků, kolik se zničilo teď. No, ale já, co vyzkouším ještě předtím, než půjdeme odpálit nějakou tu horu, je postavit nějaký velký sloup a podívat se na to, co to udělá, když vykopu úplně poslední dolní blok. Schválně, co se stane, když to zničím. Podle mě to celý úplně spadne, ale chci to vidět na vlastní oči. Let's go. OK. Kámo, to je hustý. Jako podle mě by bylo na 100% lepší, kdyby to spadlo všechno rychle.
že to takhle jako by šlo postupně, ale je to cool, já už vás, dámy a pánové, nebudu napínat. Jdeme se vrhnout na odpálení té hory. To, tahle to vypadá dobře, dámy a pánové, jdeme odpálit tady tu horu. Připravte se na 3 FPS. Já si nastavím úplně nejmenší render distance, aby prostě, nebo nejmenší, třeba na 5 si to dám. Dám si grafiku na fast, dám si tohleto na off, tady to si dám taky úplně na nejmíň, aby jsme měli úplně co nejvíc FPSek, dámy a pánové, a viděli jsme, co to udělá, kámo, takhle, to je úplně hrozný. Já vím, že ne každý má peníze na nejlepší počítač, ale prostě Minecraft je tak strašně, jakoby, úžasná hra s výbornou grafikou, že prostě potřebuješ NASA komp, aby ti to jelo na plný detaily. Mně napadlo, že bychom se mohli dát jenom jedno, protože podle mě, když na dobrý místo dáme jedno, tak to odpálí celou tu horu. Hele, já už nebudu okecávat, já už tady kecám půl hodiny, dáme to někam sem a odpálíme to a podíváme se z dálky, co to udělá. Takže 3, 2, 1, boom, OK. OK, OK, na tohle to jsem hodně zvědavý, já trochu se toho bojím. OK, tak to nebylo tak úžasný, jak jsem si myslel, ale úžasný to bude, protože já těch TNTček, jo počkej, ono to bylo totiž u vody, dobré, hele, možná to bylo tím, že to je u vody. Dáme ty TNTčka takhle sem, dámy a pánové, dáme je někam dovnitř, já tady teďko na ní nevidím, přesto jak tady je strašně moc těch kousků, toho dřeva, teda dřeva, sorry, toho kamene, kámo, jak to popadalo celý. Let's go, ukaž mi, co umíš, kamaráde, jsem na tebe zvědavej. To bylo všechno! Ne, to nebylo všechno, já to odpálo blbě, omlouvám se ještě jednou. 3, 2, 1, teď, pojď, ukaž mi, co umíš. Co? To je úplná slabota, takže já to tady všude naházím, ty TNTčka. OK, to je furt málo, to je furt málo, musíme jich tady dát víc. OK, hele, po tomhle, jestli mi nespadne celá hra a nevyboukne počítač, tak už nevím. OK, dámy a pánové, myslím si, že tohle to asi zatím bude stačit. Tak a jdeme to odpálit, dámy a pánové. Doufám, že bude stačit odpálit třeba jenom jedno TNTčko, já radši odpálím víc. Tak pojď. OK. Oh, kámo! Dobře, 2 FPSka, 1 FPSko, kámo, ten komp nestíhá. Já mám počítač asi za 100 000, dámy a pánové, a ten počítač nestíhá. A wow, OK, jakoby těch kousků tady bylo fakt hodně, ale myslím si, že je spoustu dalších úžasných způsobů, jak tady ten mod využít a podívat se, co všechno tady ten mod dokáže. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte svůj palec nahoru, když tady zanecháte 15 000 lajků, připravím si pro vás další podobný videa v Minecraftu, kde si ukážeme úžasný mody a říkám vám, že pokud si myslíte, že tady ten mod je úžasný, tak to se zblázníte z těch modů, který pro vás mám připravený. Díky, že si dokoukal tady to video až sem, rozhodně se podívej do popisu videa úplně nahoru, kde máš odkaz na merch, jsou tam trika, mikiny a tak dále. A říkám naposled, že opravdu máte poslední šanci si objednat a koupit aktuální merch, který je na shopu, protože bude nový merch a ten aktuální už tam nikdy v životě nebude, bude to mít jenom pravý fanoušek. Rozhodně mi dej follow na Instagram, odpovídám tam na otázky fanoušků, dávám na Instagram, co během dne dělám, abyste viděli, co dělá člověk jako já i mimo natáčení videí. Zanech tady odběr a zvoneček, YouTube dělá to, že ty odběry odebírá, takže když máte odběr nebo jste ho někdy v minulosti měli, tak vám ho YouTube prostě odebere pryč. Takže ho rozhodně zanechte, pokud ho nemáte, běžte to zkontrolovat, zanechte rovnou i zvoneček. A ještě než tady to video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa, myslím si, že by tě zaručeně mohly bavit, takže se na ně určitě běž podívat, pokud si je neviděl, no a pokud si je čirou náhodou viděl, nebo se na ně prostě podívat nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.